Nějaký dorty LED lampou. No, moderní kuchařství. Takže jo. Jo, vidím. Já se můžu podívat, ne? Tak já myslím, že jsme se vám měli vystravit, ještě nehoří tady. Tak. A ty to nefojte a teda do microwave, jo? Musíš dát do trávy na za chvíli, ne? Co? Do microwave jenom. Ono se to nikam jinam nevejde, víš? Odeři mě tam. Lída tam je. Honzik není, no. Vlastně, tam si se chumá. Ursin taky není. To je pohled svého domu. Na polise. 4,18, 22, no. A tak budeme si sednout, proč tady Když je přes ty stojíme, kastroly že jo? tady oceán. Tak pojďte dolů si sednout. Ale hlouby, prostě. Tak já přinesu ty plastikové židle. Oceán. Ne, přines ty stolice nahoru, abyste jo. To už jsem jednou nosila na Zora. Představte si, že já jsem se pokusila to sedat v jídelně, aby jsme nemuseli být dole, aby jsme si ale až jsem to přelazovala, tak zkrátka, buď to bychom museli sedět na sobě, anebo by někdo musel sedět za rohem. Takže pak Štěpánek zase se řekl všechno dolů a znova. Momentka. Tak se najíš potom máš. No, go now. It's not gonna be done in 45 minutes, is it? It's gonna be done soon. We start eating and you join us Go. later, okay? Kam jdeš? Ne, to byl joke. I'm sorry. Ne, to pak je speciální máslo rozehřáný moderní kuchařství. Děláme crème brûlée. Tím se dělá crème brûlée. Bez toho už dneska Jak je čistý autoget, to u mě v ateliéru je celý domovský. To je vidět, že Jo, akorát to je do suchýně. To jsou věci. A tam je výkapí, ale ten specialized to podesal, se má Velice dobře, Roma. neuvěřitelný. Ty prostě všechny války. No to jo. Ten marketingová firma teďko. Vy tam se zapojí. To je Honzo, to je. Co potřebuješ? Pošlete brambory. No, tak to nejdej to má. No to já, my máme brambory, to máme. Bramboru kaši ještě jako Kdo vyráběl ovečku? Good? Yeah, that's what it appears. Pánové! Dámy, no já to jsem zase. A lot of time in the office. Tady je to, tak budeme... Dva, tři. Oh, I wish that that's what they were saying. Tak jsem seri na speech, máte na lido. To jsou... Friends is everything, cheers! Afterlife, right? Yeah, afterlife. Friends is everything afterlife. Friends, Nicole, friends. France. Like Paris. Friends. Jsou z Sovětského svazu, ty vole. No jo, oh my god, is right. Ta tam jela, ty vole, a ta ji vždycky zastavila. A my jak šuráci tam stojíme, stopujeme a ta vždycky přijela přes nás. Nezastavila tě. Hrozná kráva. Yeah, that's Steve wanted to brush his teeth. We'll live there. Oh my god. I didn't taste his pizza. He gives it No tam stáli, ty vole, a nikdo nám nezastavil, to bylo prdele. Že se boli každý den? No když se mnou stála Jolana, tak to zastavilo každý auto. Jolana, jo? Jo, když se mnou stála, tak zastavilo každý auto. Big boobs. Ty vole, ta přišla, já vám, ona pojďa, jak tady stojíš?
A mám asi půl hodiny. A watch this. Bang. You coming? První auto, ty vole. Bang. Are you coming? Yeah. I think I am. Lásko moje vratka, sotva něco posnídáš, v sluchátku si sladká, když tu zemák otvíráš, sejdeme se v ráji, v Čechovce ztraceným, další prachy v háji, podléhám ti značením. Mávej, číšníka přivolej, mávej, ať je nám v ráji, hej, ať je nám v ráji, hej. Venku zase leje, den nám tiše skomírá, tvá ruka se chvěje, popel padá do klína. Co se to děje?